Nebezpečný. Ukáž, já tě se zatrhnu, ještě dozad. Já si hodně. Čekná. Co? Já už jsem opravena. Jsem se univerzal. Je bez vás, dělají těch plněných rodlíků, co na mě včera nezbyly. Ty ví, jak má. Ježíš, Luboši. Martin, nech to, ty. No, ty klecíky, šup. A je Sonja. Tak, a jdeme uvlasit oheň a uklidit ohniště, jo? Já nádherný, tak. Nevím, ví. Tak trošku tady odstupte, jo? Ježíš, to je fakt vypadá jak... No, to je nějaká smrlička. Smrlička a polívka. Ovocná smrlička a polívka, tohle je čaj, jo? Jo. Je tam nepřátelský kmen, který ve sbírání té pošty brání. Takže si víc vysvětlíme na fotbalový louce. Jo, já teď ukážím, co? Dobrý.
trnička. Mě by to chtěl. Zapaluje je první letošní táborový oheň, zašakali při přátelství a kamarádství. Já zapaluji tento oheň. Thank you.
rád, když vytávají bílý. Udělat na filmování totemů, kde každá družina měla svůj tém. Tohle je ten družiny hnědý, tam to byla asi zelená, který je situován u Středozemního moře, je palma s opicí. Tak tohle je Bookface verze 0.97 beta. Už druhá vypuštěná verze, která vypadá, že je konečná. Tohle je mapa, která se postupně skládá. Až na ní budou všechny body, tak bude použitá na závěrečnou etapu. To je modrá, zelenáci, oranžová, to jsou togové, červenou a hnědou. S
simulátorem monzunových dešťů, ale zrovna neprošla zkoušku. Tak a tenhle ten přístřešek, ten byl testovaný taky. A ten ku podivu vydržel perfektně celý monzunový déšť. Zřejmě má dobrý okapy. Maxima 20 cm hluboko, to je. Víc ne. Pak je tady a pak je tady. Takže je to G6 a K6. A 9. Mhm. Ale je to tak chemie. Tady je to. Tak šup, dělej si něco, někdo to má. Jo, mám 10. Jo, mám to! Co tam je? Slyši tam, to tady není. Prosečnici, mladí na základní, mladíte. Hagiboro. Jdem, pojďte. Tu máme vzít sebou. Dneska bude pirátský pokr, protože trosečníci mají šanci přivolat si pomoc. Na ostrově byl místo pokladu nalezen notebook s připojením. Bohužel jediný dosažitelný internetový provider je umístěn na pirátské lodi. Pokud chtějí trosečníci získat spojení a přivolat si pomoc, musí vsadit polovinu svých prací získaných zubů v pirátském pokru. Jestli někdo zná, tak se zhodem, tak je to skoro to samé. Akorát, že Full House je míň než barva. Jediná změna. Nikdy neberte úplně tu spodní, jo? Rejs na dva. Rejs na dva. Posteska. Full House. Ale bohužel... Pravidla jsou bohužel pravidla
pirátského pokru jsou, že Flash je víc než Full House, takže vyhrává. Už je docela dobrý bank tohle. Jsou sásky na 8 zubů. Voda. Race 8, Oranžová. Gol. Pirátí gol. Další šestá. Race 16, Oranžová. To bude bank. To bude bank. Olin. Olin, Piráti, spočítat. Dva páry. Jestličky a pětky. Full house. Tady Full House, Piráti. A vyhrávají Piráti. Já jsem si měl říct hrtíček, jo. To je taková fronta. Ale já nemám. Stačím na to, já jdem na maní. Taky? Na letošním jarmarku vyhlídková jízda myšákem. Dvě sekundy na zemi, na lopatka. Lásky, přátelství,
moudrosti. A hlavně pro budoucí generace. Je to Eliška. To se tady tak dělá. Takže na druhém místě s počtem 109 zubů skončila družina Hněda. A na prvním místě z těch mladších, kdo myslíte, že skončil? Jak to můžete vědět, takhle dopředu. No a na místě první. Která? Modrá družina pokru, kde získala celkově 305 zubů.